začátek se někomu zdá, když začíná, že je to takový, jako už taková vyšší liga, nemělo by to tak být. Jo. Měli by se sami fakt si být schopni ty matky odchovat, když děláte ty oddělky, vybrat si z toho nejlepšího, co máte na tom stanovišti, je v tom budoucnost, tady v té práci jednotlivých chovatelů. Jo. Ten model jako toho rozchovu těch matek, já myslím, že v krátké době rychle opustíme, že se budeme zase zaměřovat na lokální genetiku a budeme se snažit vybírat ve spolupráci. Doufám, že to tak teda bude se směřovat. A že trošku tu spolkovou činnost s dotací a rozdávání léčiv přetavíme právě tady tu chovatelskou práci. Protože to je jediný do budoucna, co má smysl. Zítra o tom ještě budu mluvit z hlediska potom nějakých snah šlechtit včelina odolnost vůči roztočům. Hlavně teda se o tom budeme bavit zítra. I když samozřejmě ty snahy šlechtitelské jsou komplexní u více chorob. Jo, dá se právě i tím jigenickým pudem zvyšovat právě schopnost čel, mít ten plod pod kontrolou, mít dobrý hygienický chování. A něco podobného se dá dělat i vůči roztočům. Jo, takže o tom se pobavíme zítra. Protože není prostě možný, když se tomu bude věnovat pár chovatelů, aby si řekli tak, teď jsme vyšlechtili super včelu a vy si u nás budete kupovat za těžký prachy, protože vy si sice koupíte, ale v případě třeba těch varová tolerantních znaků, už té první generaci, kterou si odchováte, 50% genů ztratíte, protože se ty matky budou pářit, nebo ty potomci po té supermatce se budou pářit s trubci, který vděčí za to, že jsou chemoterapii. Takže tady ta cesta prostě není možná v tak zavčleném prostředí, jako máme my. A spíš je ten model, který používají Němci, pro nás takový nejvíc akceptovatelný, který prostě pomaličku pomocí lokální genetiky pomaličku na sebe nabalují včelaře, který tu genetiku šíří dál a tím jakoby tu kvalitní genetiku prosadí v tom chovu. Jinak to není možný, prostě nemůžete. Nebo byste to museli udělat hodně centrálně a řekli byste všichni chovatelé, kteří nesplní podmínky, od teď neprodej ani jednu matku. Jo? To je nesmysl, takže spíš je to o tom té pomalé práci, je to třeba práce na 20 let, ale čím dřív se začne, tím to bude mít rychlejší výsledky. Příroda to dělá tisíce let, že jo? Teď my jsme akorát, jak jsme se do toho dali lidi, tak nás trošku přestali zajímat znaky, na který šlechtí příroda. My šlechtíme na mírnost včel, sezení na plástech, kolik nosí medu, tomu včelstvu stačí 20 kg. A pro nás je to málo, že jo? Že to je jako znak, který pro nás ty včelstva nesplňují a zapomněli jsme na ty znaky, které jsou důležité. To znamená odolnost, vitalita, dlouhověkost těch včel, aby nemuseli ty včelstva dohánět tu početní sílu tím, že se z nich stanou trošku brojleři, že to dohání plodem, že jsou krátkověký v letě ty včely. Jo. Takže to, co se prosazuje v chovu jiných hospodářských zvířat, že se trošku opustila ta produkce a soustředí se hlavně na vitalitu, dlouhověkost, jo, prostě jakoby, takový fitness těch zvířat, tak stejněji směr se začíná pomaličku, ale i tak prosazovat i v tom včelařství. Jo. Protože mnohý materiál, který se sem vozí dodnes, prostě jsou brojleři. Hodně plodů, ne vždycky k tomu ekvivalent hodně medu a samozřejmě hodně plodů a krátkověký včely, třeba se špatným hygienickým pudem, to je všechno jenom časovaná bomba, jak z hlediska modu včelího plodu, tak samozřejmě varhózy. Protože čím víc to včelstvo točí plod během sezóny, tím je větší šance, že množství prostě bude mít možnost se namnožit. Jo, už dneska se v té populaci naší dají najít linie, které na tom jsou z hlediska odolnosti mnohem líp. Už to porovnání někde vychází dost extrémně. Třeba to, co si porovnávám v Brně, že si občas koupím matku od chovatele XY, dvě, tři matky, rozchovám je, nebo posoudím přímo je. Některé linie při mé metodice, kterou vám řeknu zítra, už chovat nemůžu, že ty včelstva nepřežijou ani jednu sezónu. No, takže ty rozdíly tam rozhodně jsou už teď jako patrný, i když jako něco se snažíme dělat chvilku. Inseminování určitě má smysl v rámci třeba nějakého liniového chovu, když potřebuju ty znaky udržet, ale v rámci
nějaké větší produkce matek a jako rozchovu v tom pro toho samotného včelaře. Nesmíme zapomínat, že sebelepší inseminátor vybírá ty trubce sám, takže on rozhodne o tom, který ten trubec se bude pářit. Jo? Příroda veškerý ten pokrok v genetice má přes trubce. Ta matka tam letí sama, jediná, s jednou sadou genů. A veškerou variabilitu té populaci potom dělají trubci. V tom jednom včelstvu, když teďka tam bude 2000 trubců, ani ne 0,1 promile, tam potom má šanci se spářit. Takže je tam obrovský tlak na ty trubce. Spoustu jich prostě na to vůbec nemá, aby na to trubčí zrmožiště doletěli. Jo, spoustu jich podlehne právě různým onemocněním plodů. Jo, nejsou tak vitální, aby prostě měli kvalitní sperma. Spoustu je tam tlaků na ty trubce a veškerý ten výběr je přes ty trubce. Že matka tam opravdu letí vždycky jenom sama, jo, ale ten tlak je právě na ty trubce. Takže obcházet ten tlak, že já vyberu z toho izolátoru, který trubec to bude, ten šťastný, který se teda prostřednictvím té pipety bude pářit, tak je na jednu stranu jako hezký v tom, že vím, jaký tam jsou geny, ano, ale nevím, jestli jsem vybral zrovna vhodný kandidáty pro to páření. Jo. Proto spíš mají smysl izolované stanoviště, které my nevyužíváme nad mořskou výškou, to znamená ty plozovací stanice, které jsou tradiční v Rakousku, Německu, Švýcarsku, kde se využívá ty polohy nad 800 metrů, kde už ta izolovanost leckde se dá najít a kde se prostě dovezou trubčí včelstva jako zdroj trubců a vozí se tam po plodňáčcích panušky na spáření a pak se zase bude spát. Takže se neobchází jakoby ten přirozený výběr, ale přitom se trošičku ovlivňuje ta genetika, kteří trubci, aspoň u těch včelstev se budou pářit. Ta trubčina by měla být, nebo ti trubci by měli být co možná pod největším tlakem. Takže zakládat každý rok novou trubčinu je sice hezké, ale spíš cennější je, čím horší trubčí plásty, tím lepší. Tam větší tlak patogenů na ty trubce. A přežijou jen ty, který mají ty musí geny. Prostě příroda na ty trubce vyvíjí ohromný tlak, proto jich je tolik v tom času, že tak malý procento z nich má šanci vůbec se spářit. No ale ten Švéd, jak jsme byli v tom Švédsku, tak ten to dělá, jak to říkal, tím výběrem, že sveze, on měl asi 600 včelstev, jo, to byl jich kobrčákám, a to jsem nebyl? Tak ten měl asi 600 včelstev a ten to dělal tím stylem, že si zapisoval, který ho bodají, který dobře sedějí na plástu a pak medný výnosy. A z těch 600 včelstev třeba 50-60 stáhnul na jedno stanoviště, kde nebyly prostě vůbec jako okolí čely, tam jsou plochy úplně bez čel. No a ty rozdělil na oddělky, prostě dával pozorka, aby měl mladý pod v každém oddělku. No a ty včely si udělali sami svoje matky náhradní teda jako. A na to potom přivez ten zbytek z vřesu a postavil a měl na tom nový včelstvo, zase na příští rok. Ty upracované. No. Takže vždycky tam stáhl ty nejlepší včely, jo. A ty udělal oddělky, jo. A tam mu to neovlivnil žádný, a měl všechny včely velice mírný, jo. A udělal oddělky teda bez matečníku, ty včely si udělali sami. Sami, no, no ano, se vlastně tam, nechal tam ty nouzový, no, na to nemá čas prostě, jo. No, a všechno, starý z toho vřesu tam dal i s těma matkama, no, starýma tam nasázal, a no. oni si vybrali tu vladu většinu. Protože na tom vřesu ten je pozdě, že jo, někdy v září, to no, už no, no. jsou vypracovaný, takže tyhle ty měly možná i nakrmený. Tyhle už měl připravený, no. Dále je tam na dožití a na posílení. Ano. Tak to tam dělá každý rok. No.